jsme v půlce dnešní vlny z Brna, to znamená, že ta druhá je před námi. Co v ní? Ano, v té druhé polovině vám máme co nabídnout. Dva mladé sportovce, Tomáše Bábka a Pavla Kelemena, kteří se věnují dráhové cyklistice. A necháme se zhypnotizovat, budeme to mít klinického psychologa. No a nebude chybět seriál Fandové železnic. Pokud jde o cyklistiku a vůbec sporty spojené s bicyklem, tak Brno vždycky hrálo prim. Jasně, máme tady bratry Pospíšilovi, že jo, v minulosti. Teďka třeba trojnásobný mistr České republiky v silniční cyklistice Jan Svoboda. Všichni známe. Ten pocházel ze sportovního týmu Dukla Brno a ze stejného týmu máme naše následující hosty, tedy Tomáše Bábka, dobrý den. Dobrý a novopečeného mistra Evropy Pavla Kelemena, dobrý den. Dobrý den. Takže pánové, my vás vítáme. Vy jste tedy dráhoví cyklisté. Pojďme si to nejdřív možná trošku dešifrovat. To jako, že jezdíte v té hale takhle pořád dokola. Chápu to správně. Dalo by se říct, no, že to je taková jako nezáživná věc, že jezdíme pořád do kolečka. Ale vás to evidentně baví. Nás to baví a diváky ve světě si myslím taky, protože na rozdíl od silniční cyklistiky, kterou nechci zazovat, ta je vynikající suprava, tak vy to máte pořád na očích, jo? Nemusíte někde stát u trati, vlastně jste na tom velodromu a pořád to sledujete jak na tenise. Hlava doleva, doprava. Oni vždycky, než odjedou jedno to celé kolečko, takže je diváci půl hodiny nevidí, že jo? A vás mají neustále na očích. No jasně. A nebo jedou jednorázovou trať a diváci si musí stopnout někde jako na vozovku a pak zase někam popojet. A kdy jste se začali věnovat cyklistice? Jako myslím tak, že ne, že jste jako kluci jezdili před barákem na kole, to je jasný, ale kdy jste opravdu se začali věnovat tomu jako sportu? Já nevím, jestli to mám vůbec říkat. No řekněte. Když mě bylo 14 roků, což už je teda 14 let a je to takový vtipný, protože já třeba jsem se chtěl vyhnout testu z přírodopisu, tak jsem se přihlásil na jedny závody, které byly v tu stejnou dobu a pak už jsem toho zůstal, no, tak zkráceně. A to je hezký. A Pavel? Začínal ve 4 letech a začal jsem s bikrosem. A vyloženě teda už jakoby natvrdo v těch 4 letech, jo? Tak jako jste dítě, že to bude jako hodně zábavu, ale určitě tam dvakrát, třikrát týdně už tam tréninky byly plus o víkendu závody. A vy jste to měli nějak třeba v rodině, že už jako rodiče od 4 let vás jako takhle do toho nějak To spíš táta chtěl sportovce doma. Sportovce. A to je takový to, že rodiče sami chtěli a pak to předávají jako těm dětem? Já jsem taky odmala prostě sportoval jako fotbal, hokej, na kole jsem jezdil na motorce. A když říkáte ve 14 letech, není to pozdě? Protože že spousta sportů no, se říká, že nemusí právě. Si bych ani neřekl, protože to už je celkem specializovaný sport, takže jako předtím byly nějaký takový ty jako všestranný pohybový hry jsem dělal a tak dále. Jo. A ta cyklistika vlastně přišla až s příchodem toho testu obávanýho. No ale evidentně vás to chytlo? Celkem jo, protože vlastně tady jsem měl na brněnském velodromu svoje první závody hnedka za měsíc, co jsem se teda přihlásil do toho oddílu tady favoritu Brno. A tam jsem byl třetí na mezinárodních závodech, tak jsem si říkal, že to není špatný, že bych to jako mohl zkusit a pak přišly nějaký úspěchy hnedka na mistrovství republiky a už jsem u toho zůstal víceméně. Je ta dráhová cyklistika nějak jakoby ještě v něčem jiném specifická, než v tom, že se jezdí na tom stejném místě pořád po okruhu? Jsou tam nějaká, já nevím, jiná technická data pro kola nebo nemám pro brzdu. Něco? Nemá brzdu, vy nemáte brzdu. A pořád šlapeme do kolečka. A jak, protože... jak zabrzdíte? Jako to musíte počkat. Takže ono vlastně jako brzdíte, když šlapete jakoby dopředu a chcete jakoby brzdit, tak tomu dáváte jakoby proti, že jo? Aha. Ono to vlastně brzdí, jak je to furt šlap. Aha. Vidíš, tak ono to tím způsobem. Taky nevěděl, že jo? Samozřejmě jsem to věděl. Aha. Tím pádem je to bezpečnější, protože na té dráze nemůže nikdo zabrzdit prudce. Jo? Takže ten provoz je tam plynulej, dá se říct. No dobře, ale co když jedete, někdo před váma spadne? Nedá se nic dělat. Spadnete taky. Spadnete taky, že? A tam asi nejsou jako úplně moc příjemný ty úrazy, ne? Jsou tam špatný ty úrazy. Jak když se vám zamotají ty nohy do toho kola, stalo se vám někdy něco podobného, než bychom to chtěli přivolávat? Jo, to se stává párkrát do roka. Tak třísky, že jo, jsou potom, když je to závody na dřevě, tak jsou třísky v zadku. Teď jsme se právě chtěla zeptat, no, na čem se vlastně, jaký ten povrch je? Je to teda dřevo většinou? Tak ten světový je dřevo, no, dřevo. Ale tady v Brně trénujeme na betonu, což je teda jedna taková věc, která nám tady chybí v Brně, a to je, že nemáme vlastně dráhu dřevěnou světovou, na které se jezdí ty nejvyšší závody. Já mám pro vás ty podělit to jak Martina Sáblíková. Vyhrajete olympiádu a pak vám to postaví. Možná. No, možná. No. Ono to není bohužel tak jednoduchý, protože ta příprava je strašně specifická a
Třeba Martina tráví víceméně celý rok v zahraničí na těch drahách. My bohužel nemáme teda tolik prostředků na to, aby se mohli být pořád v zahraničí, i když často tam jezdíme, ale samozřejmě je to lepší mít to doma, jo, tu dráhu. Takže tady dostali jsme se k tomu, že většinou tam máte dřevo na té dráze, v našem případě tedy beton. No a to kolo, je to takový to kolo, co je kolo zadní plný? Používáme to, no, na ty závody to zadní plný a někdy i na 200 používáme přední plný a to se potom nahrazuje na ty závody kvůli manévrování za loukoť pěti. No a ten důvod, proč je to plný, tak je jaký? O, tak se trvačnost, aerodynamika a Pavel ještě taky může něco k tomu dodat. Tak je to určitě rychlejší, když tam máte ten plný disk, tak ono pak, když ho rozjedete, tak jakoby víc drží tu setrvačnost, že drží tu rychlost, že to jako snaží, než když máte normální dráty. A taky to hezky vypadá, že jo, je to daleko hezčí než drátový kolo. A jezdíte ve volném čase, kromě toho, že jezdíte na dráze, jezdíte třeba na kole normálně po silnici nebo na Horákovi? No určitě, ono teďka v zimě takhle občas vyrazíme i do lesa na to horský kolo, když je sníh, protože na té silnici to úplně nejde a často na trenažeru. A v rámci jako přípravy tak jezdíme na silničce venku, normálně po silnici. A jak je to třeba s množstvím cyklistů, kolik je na tom okruhu najednou? Cyklistů, jak je vůbec třeba dlouhý? Při závodě, no, při závodě. Záleží, jaká tam je disciplina. Ty vytrvalci, tak tam jich je, já nevím, třeba 30, když řeknu. Za raz? No jasně. A to je no, ale... Ono je to i limitovaný někdy kvůli bezpečnosti a na těch světových pohárech bývá tak do těch 30 závodníků najednou na dráze. Ale samozřejmě, když je rozjíždění před závodem, kdy je vlastně otevřená dráha pro všechny závodníky, co mají ten den závod, tak se tam může jako bez problémů vlíct i 100 lidí a to už je docela paseka, protože do toho tam jezdí sprinteři, což jsme my a my si tam zkoušíme ty dvousovky, ty spurty, takže tam jezdíme až 70, do toho tam třeba občas jezdí družstva, které jezdí 60 za sebou, takže je to paseka, člověk si musí dávat pozor. No. Ale jako záleží, co máte za disciplíny, že třeba jako ty vytrvalci taky jede 30, ale my když třeba jeden ten sprint, tak to jsou většinou ve dvou. Keirin, to je s tou Dernou, tak tam nás jede třeba 6. Keirin, k tomu se dostaneme hned. Keirin, strašně zajímavé slovo, ale vůbec nevím, co obnáší. Teď jste řekl, že to je s tou, nevím s čím. S Dernou, no, to je s tou motorkou tak, vlastně. Keirin s Dernou, pojďme se to odhalit. Normálně, jako s miminkem se mnou mluvte. Tak. Tak stojíte na startu 6 lidí, odstřelí to, vy se zařadíte za motorku, na tu Dernu, která vlastně jede 5,5 kola. Pět a půl kola, no. A postupně zrychluje a 2,5 kola do cíle vlastně odstupuje, kolik 55 km/h odstupuje? 55, no, on celkově těch kol je 8 od startu, jo, a ta Derna vás roztáhne na tu rychlost až 55 a ty závodníci jsou tam samozřejmě už seřazení, protože by bylo dost nevýhodný jezdit třeba na větru, takže jsou za sebou schovaní a navíc ta Derna se nesmí předjet. Jo? On to je takový jako udá to tempo a 2,5 kola do cíle ta Derna ostřídá a vlastně začínají ty jatka. Tak první začínáte závodit. Jo, jako. Jo. No, ale tím pádem ten, kdo je první za Dernou, tak ten je nejlíp, ne? No, může se to zdát, ale není, protože tam je vysoký odpor vzduchu, takže když ta Derna odstoupí, tak ostatní za ním jsou schovaní a šetří až 30% energie oproti tomu prvnímu, který vlastně rozráží ten hlavní vzduch, který proti němu fouká, jo, dá se říct. Dobře, tak jinak, tak když vím, že to není výhodné být první, tak jak to udělám, musím si schovat. Ale ono taky teda záleží jak kdy, jakože ta první pozice je občas výhodná i nevýhodná, že tam vy si zase určujete to tempo té rychlosti. A vlastně si to děláte, jak chcete, podle vás se určuje ta rychlost a tak. Takže jako jakdy je výhodná ta pozice. Vy jezdíte rádi první, anebo se radši schováte a pak jako překvapíte? Tak určitě jezdíme rádi zepředu, jo. To znamená tak maximálně do toho třetího místa, protože zezadu je to samozřejmě těžší, stojí to víc sil, ale někdy zase to může být výhoda, jo. Proto v tom je ten Keirin zajímavý, že je to taková jako loterie trošku, protože někdy se to může tak promíchat, a že nakonec ten šestej, co jel celou dobu vzadu, tak mu zbyde nejvíc sil a ve finále v posledním kole třeba všechny přeskočí. A nebo se to může tak špatně rozjet, že ten šestej se vlastně vůbec nikam z toho šestého místa nedostane. Jo, takže to je taková loterie, dost je to i o štěstí, samozřejmě taky o výkonu, ale tím, že je tam 6 závodníků, tak tam hraje velkou roli taková ta jako závodnická proměna. Tam je 6 elementů, který to můžou jakkoliv ovlivnit ten závod, jo, oproti sprintu, kde jsou vlastně 2 proti sobě.
No, zajímavý. Dráhová cyklistika teda pro mě čím dál tím větší věda. Mm-hmm. Připravujete se nějak teoreticky, jako, nebo prostě nastupujete do závodu s tím, že uvidím, jak to jako bude? A nebo už dopředu máte nějakou taktiku, půjdu na čtvrtou pozici a pak vyrazím? Tak ono celkově sport už je spíš taková věda, než že tam hodně jakoby ta věda do toho zasahuje, do toho sportu. Takže se tam jako připravujete a já nevím, můžete mít tak maximálně, si myslím, dva vrcholy jakoby během roku. Takže to je taková spíš věda. A ten Kejrin třeba tam, jak říkal Tomáš, že to je takový specifický, že jak závodí 6 lidí, takže to si jako většinou nemůžete říct, že teď pojedete ze 4 a ze 4 pak vyhrajou. No, třeba si to řeknou 4, že jo, že pojedou ze 4 a tam... Spíš, tak bych řekl, že máte zažitý určitý vzorce taktický, mm-hmm. který by vám měli, samozřejmě ne vždycky, ale měli by vám automaticky naskočit podle toho, jak se ten závod vyvíjí. Tam je určitý počet takových nejběžnějších taktik nebo způsobů vývoje toho závodu a jakmile vlastně nějaký závodník třeba vyjede nebo vás nějakým způsobem předjede, zařadí se za vás, tak už no, to se samozřejmě taky dělá, ale už to omezují. To se dělá, ale už to omezují. To se fakt dělá. Jo. Ale jako se nesmí. A oficiálně jako se to záleží může? Na rozhodčích, jo, ale už by to mělo být spíš bezkontaktní sport, ale dřív to bylo hodně běžný. Fakt? Jo. Tak já jsem zahrnitoval jenom. Hlokytky a někdy i kolena se používaly, ale strašný. Takový ty menší jako vlnky, když se vás někdo snaží předjet, tak vy mu hodíte vlnu, tak to se prostě bohužel dělá. Jo. A někdy to dost zafunguje, jo. Ale musí to být zase v mezích. Ale záleží na rozhodčích, jakože fakt třeba některý ty vlny nechávají jakoby bejt. A některý tam hodíte vlnku a už vás diskvalifikují, takže to takový... Já bych vás diskvalifikoval, hned. Stává se třeba i v dráhové cyklistice, že váš trenér stojí někde u té dráhy a teď vás na vás řve Tomáši, jeď rychleji, Pavle, sraž ho! A nebo v momentě, kdy odstartujete, tak už je to jenom na vás? A většinou něco vždycky křičí, ale my ho jako neslyšíme dost často, jo, ale... Většinou nevnímáte, no. Jo, když jedem za tou dernou, za tou motorkou, když se to ještě postupně rozjíždí, tak to se dá vnímat, ale pak už v tom závodě spíš ne, jo. Dráhová cyklistika se jezdí celou sezonu, nebo je to prostě, že v létě se jezdí závody a v zimě je zimní příprava? Jako myslím teďka závody, jestli se jezdí. Bohužel díky vlivu Australské federace a Oceánie celkově, se z toho stál celoroční sport pro nás Evropany, protože hlavní sezóna je teďka v zimě, ale přes léto zase máme evropský poháry, ze kterých si vyždíme body na světový poháry, které jsou v zimě. Jo, a proč říkáte bohužel? No, právě proč? No, protože my nemáme čas na pořádný trénink, protože vlastně pořád závodíme. Jo. No, to jsem řekl špatně. Pořádný trénink tam je, ale ta příprava by mohla být o něco lepší, protože by nám to nenarušovali pořád nějaký závody. Mohli byste se soustředit vlastně jenom na ty velký závody. No a musíte jezdit na ty menší? Musíte, jo. Pravidla jsou takové, aby jsme si vyjeli body, tak musíme. Aha. A do těch velkých už musíte prostě s určitýma bodama, který nazbíráte jenom v těch menších. Jinak tam nejedeme, no, když si body nemáme. Je mistrovství třeba České republiky v dráhové cyklistice? Mm-hmm. Každoročně bývá mistrovství. Mm-hmm. Tak když je Pavel Kelemen mistr Evropy, no to jasně, ale musí být i České republiky, ne snad. No to já nevím. No, Evropy, jasně, to víme, že je. A jste třeba i mistrem České republiky? Tak třeba v Kejrinu zrovna nejsem, to je kolega Adam, ale ve sprintu jsem. Jo. No. Jo. A kolik teda máme vlastně těch různých odvětví dráhové cyklistiky? Takže vytrvalostní, sprint, no, Kejrin. Máme vytrvalostní dráhovou cyklistiku, tam z těch olympijských patří Omnium a týmová stíhačka. Omnium je takové jako více boj, jo? Šestí boj vlastně. To je takový, nebudu to asi úplně komentovat, ale takový zvláštní závod, řekněme, který UCI vymyslelo z toho důvodu, protože si mysleli, že tím zatraktivní tu cyklistiku, což má bohužel opačný efekt. A chtěli nějaký všestranný závodníky, aby tam bylo obsažený všechno, takže ten závodník vlastně jede 6 závodů. A z každého si sbírá nějaký body. Dřív to bývalo tak, že byl bodovací závod, ten asi znáte, nebo závod dvojic. To už olympijský dneska není, sice se to jezdí na mistrovství světa, ale už to není olympijská disciplína, takže to není zajímavý. To Omnium funguje jakoby více boj prostě v atletice, máte víc jakoby disciplína a pak se ten sečte ty body. A... To jsou ty hlavní pro ty vytrvalce a pro sprintery nám to taky trošičku ořezali. Ale nechali nám tam ty hlavní disciplíny. Tam máme sprint, Kejrin a týmový sprint. Kilometr,
na který jsem se specializoval dřív já, tak už olympijský není. I když na mistrovství světa se pořád jezdí. Mm-hmm. Takže jsou tři jakoby hlavní disciplíny. A chystáte se třeba na olympiádu, nebo jak je moc je obtížné se tam kvalifikovat, propracovat? Tak my máme teď za sebou tři světové poháry. Mm-hmm. A už máme před sebou jenom poslední kvalifikační závod mistrovství světa. A já už si myslím, že ve sprintu si můžu říct, jako, že už Rio mám vyjetý. Mm-hmm. A Keirin myslím, že tam ještě je taky vyjetý zatím, ale ještě to se bude rozhodovat na mistrovství světa. Takže to vypadá nadějně velmi. Do Ria bychom mohli jet. Já vám můžu za sebe říct, že já do Ria nepojedu. Já taky ne, ale budeme vás sledovat. Ano, je to hrozně zajímavý. Do kolika let se dá to dělat takhle jako vrcholově? Tak určitě se dá i do 40, věřím tomu, mm-hmm. jsou i takový případy, nebo případy, to říkám asi dost blbě, ale závodníci, kteří to zvládli na vrcholové úrovni až do 40 jsou, ale průměrně to bývá tak do těch 34-35 let, jo. Mm-hmm. Ale někteří končí i dřív. Tak vy máte ještě spoustu času oba, takže... Přejeme, ano, samozřejmě za mě teda. Spoustu těch nejlepších výsledků a samozřejmě, ať se s váma vidíme aspoň přes ty televizní obrazovky z toho Ria. Díky moc. My jsme teda, jestli ještě můžeme na závěr, tak bychom rádi poděkovali Dukle Brno za podporu vlastně celému armádnímu sportu, díky kterému my můžeme se tomu věnovat a nemusíme mít zaměstnání náhradní, protože si vyděláváme tady tímto. Chtěli bychom poděkovat i kraji Jihomoravskému za podporu a samozřejmě městu Brno. Jasně. A rádi bychom velodrom. A byli bychom rádi, a který my vám to přejeme. Držíme palce, až to vyjde. Díky. Za návštěvu. Naschledanou. No a my kolo teď vyměníme za parní mašinku, protože nás čekají fandové železnic. Ano, na parním stroji Evropou se projedeme.